zastávka Samson Tyflocentrum České Budějovice, středisko služeb pro nevidomé a zrakově postižené občany, Roudenská 18. Samson. Příští zastávka Poliklinika Jih. Poliklinika Jih. Ahoj. Čau. Čau, to já dělám tu. Prosím sem, já si sednu. Jak se máš ty? Dobrý? Jsem skončil před chvílkou, na výkon chlopě. Ještě tam jsi u něho, jo? Jak to slíbil včera po 20? Já nemám drobný všechny. Ale on taky moc nemá. A dám od pondělí do neděle a... On dělá hlavně za jídlo. Příští zastávka No, těch peněz podle občas ani v životě nedají na obeteně na pípy. Vyškujou, ne? Normálně, jak se s tím má. Má nám piva jako hodně trošku víc, jako... To neváš? No to určitě. S tobou jsem vyrostla. Tak když se začne oteplovat, radíme. Koncem týdne až v pátek. Nebo ještě tak. Koncem týdne se začne oteplovat, nejdřív. Ale mrznout už nebude. Mrznout už nebude. Za chvíli už porostou houby. No já se těším, už v květnu bývají nahrávky. Koncem května Se podívej, jak je vysoká řepka, to už rozdává. To máš teprve duben. No, ono je to o měsíc, je to Březen byl nejteplejší za poslední léta. Já si myslím, že únor chlape. Únor byl teplej, pak v březnu se to prohodilo. No to taky. Únor byl šíleně teplej. Únor byl šíleně teplej. A květen může být ještě relativně chladnej, no. To nikdo neví. Ale
koncem května už věřím, že něco bude. Hele, druhá půlka května. Vyrazit. No v květnu už to bývá. Po půlce. V květnu už bývají ty kováři, ty rostou první a pak už to leze, když je teplo v noci. Tak... Já teďka normálně na Moravě smrže normálně. Jo. Nějaký, to jsou výborný huby, slyšel jsi o tom? Slyšel. A tady nejsou. Tady jsem nenarazil ani na jednu, ale na Moravě rostou smrži. A ty už prej, to jsou taky jarní houby, akorát, že jsou na Moravě. Koupit si jízdenku a podívat se tam, ty bych věděl, jo? Já nemám čas na houby, já budu dělat furt, teď víkendy dělám furt. Já nemám čas na nic. Ty tam pořád pracuješ, já mu musím... No a teď jsem byl na chalupě, mě děláme slopy, teď děláme novou tu. Nový byt tam děláme. Já budu muset říct, že si pracovitě, aby tě v pivu neomezoval. Ale on je v pohodě, ale zase dneska mě rozlobila servírka, tak jsem přišel. Příští On je zastávka. náladovej. Ne, on je v pohodě, Michal měl radost dneska, že nejsem nalitý nic. To je jasný, protože když člověk... Když nefunguješ, tak Když nefunguješ. jsi moc napitý a nefunguješ, tak je to, že má chuť tě vyhodit potom. Už jo, má takový nálad. Nemůže. On to neudělá. Můžou vyhodit o milionu pracovníka, můžou. Já nemám žádnou smlouvu. On nemá žádnou smlouvu, oni ho už takhle berou. Tak tě berou na hůl, když nemá žádnou smlouvu, tak tě bere na hůl. Nebere, já nepotřebuji smlouvu. Taky najíst. Najíst, napít kafe, to. A nějaký kafetní, ne? Taky, teď jo. Musíš mít na nájem, ne? No, teď jo. No. Už mám zaplacený. Takže nebydlíš u něho, ne? No, pryč, tady? pryč. Cože? Pryč bydlím. No. Tebe poznamenalo, jaký úřad ty příbuzní, lidi, jako prostě najednou, ta máma a Dcera manžela. dcera máma. Manželka před 19 rokama. A před 3 rokama nejdřív máma, potom dcera před 12 letech. Dcera 25 21 bylo. Rakovina? Ne, ona byla postižená holka, epileptický záchvat, srdíčko jí selhalo, už jsme ji narodili. To je smůla. Já už to hodil za hlavu, to už mám papy, dáme, prosím tě, já už to neřeším. První to bylo, že skončilo utrpení, viď? Ona prostě vlastně už trpěla možná poslední rok. Jiný by se možná pověsil tam na stromě, ale já už jsem to zkusil v životě. Ne, že třeba se utrpení, že si jako prostě, že poslední rok třeba trpěla, že to bylo vysvobození trošku pro ní, No ne? pro ní, jo, přesně jak to říkáš, je to pravda. Že lidi trpí a už 6 až 8 záchvatů měla od rána do noci. Strašný. to nemůže srdce vydržet. No a nepřišli na to, žádná příčina jako tunelu byla taky všechno prostě. Léky silní, čím dál silnější. A to oslabuje ty léky a ty záchvaty oslabují srdce a to srdce potom nakonec selže. Už to je normální průběh. Kdyby si to viděl, tak bys úplně... Co bych viděl, bych si že něco modlil, ne? Manželka umřela kvůli ožralému debilovi, jsem to musel strhnout ze silnice a... Jo, tak si s ním užilo. No, umřela na místě. To umřela, že Na místě umřela. Ožrala jel prostě na No. silnici. Jsem měl 2 těžké nehody, 2004-2005. Jsem invalida do dneška. A není to na mě vidět, viď? No, nohy máš pytly, ne? Kolena. Nemám nic, já jsem celý polámaný, ale já makám a práce mě odreagovala od čeho. Ještě tě zdrátovali. Jo, to jsem měl taky všechno. A to si rozchodil. Žebra zlámaný, díru do mozku a To si rozchodil. nohy rozlámaný a to si rozchodil. kolena, To si rozchodil. záda štíplý a všechno. No. Že jsi to rozchodil. Já jsem to rozcvičil, já jsem byl v Kadrubech taky. Na terapii tam je. Ne, tam máš to rehabilitační centrum, 9 týdnů jsem tam byl a pak jsem tady na poliklinice byl. A jezdil jsi na koni na kladru vákuum? Ne, to ne. Po terapii? Nemá. Ne, ono se to tak jmenuje to centrum, ale... Já vím, že tam To mají je u Vlašimi tamhle, když jedeš. že tam mají ty kladruváky, ty No koně. to není tam, co myslíte. Není, tam Tak jsou to to byl.